Od pátku je v galerii Celnice k vidění výstava s názvem Staronové městské lázně. Představuje 19 bakalářských prací studentů Fakulty architektury VUT v Brně. Tématem je obnova a využití městských lázní v Brně Zábrdovicích. S VUT máme už několikaletou spolupráci, ostatně struktivní modely, které jsou součástí expozice Willy Lefbér, jsou právě dílem studentů, teď již pravděpodobně absolventů VUTčka. Tato výstava, to je zápůjčka, která bude v lednu v galerii Celnice, a od února plánujeme další výstavu s Fakultou architektury, a to Arnoldova vila, možnosti a limity památkové obnovy. Zábrdovické lázně byly postaveny na počátku 30. let minulého století podle návrhu významného architekta Bohuslava Fuchse. Celý areál je komponován kolem dvou otevřených nádvoří a je rozdělen na letní a zimní lázně. Fuchsovy lázně v Brně Zábrdovicích, respektive ty náměty, které tady studenti představují, by měly být takovým příspěvkem do diskuze o budoucnosti lázní, které jsou v současnosti nevyužívané a ve velmi špatném technickém stavu. Já jsem se přišla na tuhle výstavu podívat, protože mě zajímá, co se děje s brněnskými památkami a s tím vůbec, co se děje v městě Brně aktuálně. A líbí se mi tady hlavně ty trojrozměrné modely, protože si tak člověk lépe může představit, co s tím ti studenti tady na těch vizualizacích navrhují udělat. Jaké využití pro významnou památku navrhují budoucí architekti, se mohou zájemci přijít podívat od 5. do 28. ledna vždy od 10 do 18 hodin zcela zdarma.